John Matone je muž označovaný za nejlepšího konzultanta osobnostního růstu na planetě. Koučuje vládce světa i ředitele největších firem. Jeho knihy jsou globálními bestsellery a jeho analytický test manažerských schopností Matone Leadership Enneagram Inventory si už udělalo přes 7 000 klíčových osobností světové ekonomiky i politiky. Jediný půlden jeho práce stojí téměř 10 000 dolarů. Se svými zadavateli je zvyklý pracovat dlouhé měsíce, klidně i déle než rok. Mezi jeho významné klienty patřil i Steve Jobs, technologický vizionář, který změnil styl, jakým se na světě komunikuje. Jaké bylo jejich setkávání? I o tom jsme se bavili při natáčení Houseboatu během jeho první návštěvy východní Evropy v dubnu 2019. How was your relation? Jaký jste měli vztah? Oh, ahoj, Steve. Ahoj, Johne. Ne, ani náhodou. Vůbec ne. Bylo to velmi akurátní, abych k vám byl upřímný. Dána jasná pravidla. Jedna z věcí, na kterou jsem si nedokázal zvyknout, bylo jeho tempo. I když byl nemocný, když přece je člověk nemocný, tak nemá energii. Ale jeho tempo, už tempo jeho řeči bylo prostě na jiné úrovni, Petře. Jeho intelekt, poznávací schopnosti z jiného světa. Trvalo mi celé první setkání, než jsem se na to nastavil. Obecně bych řekl, že se se mnou cítil velmi dobře. Myslím, že mu hodně seděl můj styl naslouchání. Myslím, že oceňoval styl, jakým jsem mu byl schopen pomoci. Přijal můj styl hodnocení, už jak byl v mé první knize. Ano, protože tam jste ji poprvé publikoval. Přesně tak. Byl tam test, který dnes prodávám a lidé si jej mohou vyzkoušet online. Ale podstatné je, že on si tehdy ten test udělal a nelíbily se mu jeho výsledky a proto mi zavolal. Výborně. Tak jaké byly výsledky jeho testu? Ukázala se velice silná kreativita, doslova mimo měřítka, na úrovni 99,9%. Celkově nejvyšší skóre, jakého je podle mě možné v tomto testu dosáhnout, je 60 bodů. On měl 59. Máme už 7 000 manažerů v databázi, kteří si udělali můj test, Petře. A druhé nejvyšší skóre měl generální ředitel ze Švýcarska. 3 roky předtím. A to měl 55. Nemusím říkat nic víc. Kreativita mimo měřítka. Obrovská inovativnost. Myšlení mimo zvyklosti. Vše, co jsme o něm četli, slyšeli... Zapadá to dohromady. Ano. Další parametr, který měl Jobs hodně vysoko, byl, řekněme, motor. To, co je poháněné ambicemi, orientací na úspěch, udělat svým životem stopu. A to on udělal. Vlastně byl velice hrdý na to, co on sám nazval jako osobní poslání. Jeho síla. Zamyslete se nad silou těchto jeho slov. Byl jsem dán na zemi, abych udělal díru do vesmíru. To ale udělal. Dokázal to. To je jeho odkaz. Jak jste říkal, myslete ve velkém. To je přesně to, co on dal světu. On motivoval lidi a celé týmy, aby mysleli mimo rutiny, aby rozpínali komfortní zóny, aby je výbušně šířili. Být dostatečně agilní a učit se, být otevřený a tvořit novou komfortní zónu, to je něco, co on neustále rozvíjel a znovu, do nekonečna. Lidé, kteří s ním pracovali, věděli, že je vychýlí, posune. A kdo to nebyl schopen přijmout, odešel. Rozumím. Chápete, co říkám? Ano. Tedy jeho slavná věta, zůstaňte hladoví, sedí. On byl stále hladový až do smrti. Koučování, mentoring, tedy pomoc v osobnostním růstu, je velmi osobní, možná až intimní záležitost, kdy se kouč i klient dostávají na velmi tenký led vnitřních nejistot, chyb, toho, co na sobě člověk nemá rád, co mu nejde, čem selhává a co by na sobě chtěl změnit. Takové setkání by vždy mělo něco přinést oběma stranám. S každým klientem se mentor, pokud je kvalitní, dostává dál ve svých zkušenostech a schopnostech. Reference na Steva Jobse určitě Johnovi Matonemu pomohla v jeho podnikání. Jaký byl přínos na druhé straně? Co nejdůležitějšího jste mu předal vy?
On mi to řekl. Na konci mi řekl, že jsem mu pomohl dostat se do hloubky. Spojit si podstatné. Uskutečnění díla pro něj bylo jasné. Ale odkaz mohl mít ještě lepší. Poděkoval mi. Ale něco ho i mrzelo. Mrzelo ho, že mne nepotkal o mnoho let dříve. Zajímavá věc je, že právě v té době jsem znovu zahajoval svoje podnikání. Svoje rozhodnutí znovu začít jsem udělal v 55 letech. Opustil jsem život v korporátu, opustil jsem velmi dobré peníze, akcie, zavolal jsem manželce a řekl jí, že znovu začínám podnikat. A ona řekla, ne, ne, žene, nedělej to. Ale já jsem to udělal. Byl to souběh okolností, které mne k tomu v jednu chvíli dovedly. Jako třeba ten telefonát z Apple. To ale není špatné do začátku. To není jednoznačně. Bez ironie. Všechno to bylo předurčené, bez diskuze. Mám obrovskou výsadu, že mohu třeba vést tento rozhovor s vámi. Každé ráno se probudím a cítím ten dar, že jsem na zemi a že mohu dělat všechno, úplně všechno, co dokážu, abych pomohl lídrům a budoucím lídrům být lepší. Vím, že moje slova nerezonují pro každého člověka na světě, ale dělám to nejlíp, jak dokážu. Snažím se zasáhnout co nejvíc lidí. Když v noci položím hlavu na polštář, říkám si, v tomto jsem byl dobrý, toto jsem mohl udělat líp a hlavně zítra to bude lepší. Cítíte svůj úkol? Ano. Znáte svůj úkol? Myslím si to. To je velmi důležitý životní moment, řekl bych. Pochopit svůj úkol, nalézt jej. To je přesně ono. Většina lidí netvoří svůj úkol. Řeknu vám, nebudu říkat jména, ale byla to spousta úspěšných lidí. Majitelů realit, velmi vlivné osobnosti a řekli mi, kdybych měl tu šanci udělat všechno ještě jednou s tím, co vím po našem koučování, už bych to nedělal. Nedělal bych to. Tvořil bych něco jiného. Toto je velmi důležitý moment. Když jste na toto přišel vy, tak jste přerušil svoji práci ve firmě a začal jste podnikat. Přesně tak. A proto teď jste tam, kde jste. To je ten důvod. Našel jsem svůj smysl docela pozdě, bylo mi 55. Dobře, ale radši pozdě než později. Než nikdy, rozhodně, rozumíme si. Je vždycky lepší pozdě než nikdy. Na světě jsme na krátkou dobu a letí to rychle. Zatraceně rychle. Měli bychom se ptát sami sebe a měli bychom najít odvahu jít do hloubky a položit si ty těžké otázky. Proč jsem na světě? Co z mého života stojí za vzpomínku? Je jedno, jak je člověk starý. Tohoto se bojí lidi ve 20 i ve 30. Proč mám myslet na to, že umřu? Ale proč ne? Vždyť umřeme. I ty umřeš. To je pravda. Když to podnítí rozhled kolem sebe, ve smyslu, proč jsem na tom světě, pak je potřeba najít odvahu si tuto otázku položit. Rozumíš, o čem mluvím? Přesně. Můžeš mi naprosto věřit, že perfektně rozumím, o čem mluvíš. Velice zajímavé je, že když jsem se bavil s Reinholdem Messnerem, světově proslulým horolezcem, který jako první na světě vylezl všech 14 8000, když jsme se spolu bavili, tak řekl, první bod je začít dobrý vztah se svojí smrtí. Když pochopím a skutečně přijmu fakt, že zemřu, potom jsem teprve schopen začít pořádně uvažovat o celém zbytku mého života. Potom jsem schopen dělat věci, které mají smysl. Je velice zajímavé, že ze světa horolezectví se dostáváme úplně stejně do světa biznisu. Ale tak to je. Je to stejné. Pořád to je vlastně o smyslu života. Najít svůj úkol. Tak to je. Další věc je, jsme lidé a neočekáváme, že budeme perfektní. Jak víš, je velmi mnoho pádů i úspěchů. Když máš dobrý rozhled a nastavení myšlení je opravdu dobré, potom více vyrosteš ve výzvách i v neúspěších. Toto všechno pak pohání další růst.
Neznamená to, že hned najdeš, objevíš, pochopíš svůj úkol, ale je důležité, že jsi na cestě toho konání, naplnění a obohacení. Mimochodem, v mnoha ohledech tu nejde o tvoje naplnění, tvoje obohacení. V mnoha ohledech to není vedeno sobectvím. Když se dívám na úspěšné lidi, vidím hodnotu altruismu. Jde o to, že smyslem není všechno tady na zemi dokázat pro sebe. Způsob, jakým vedu svoji práci a výsledky, jakých dosahujeme, to všechno hledá, jak obohacovat svět. Tady nejde o mne. Když jsem v 55 zahájil znovu svoje podnikání, neměl jsem to naplánované. Stejně jako když jsem začínal poprvé před lety. Tehdy jsem byl prostě sobec. Chtěl jsem hlavně vydělat spoustu peněz a mít úspěch. Ale peníze nepřicházely. Nepřicházely. No, řekl bych, ale že teď už by to mohlo být lepší, ne? Je to lepší, je to lepší. To je skvělé. Víš, z čeho mám radost, Johne? Když jsem se připravoval na naše setkání, říkal jsem si, že to bude rozhovor s koučem nejvyšší úrovně, který školí manažery na nejvyšší úrovni. A byl jsem zvědav, jaký druh člověčiny budeš kolem sebe šířit, jaké charisma budeš mít. Ano. Byl jsem připraven na debatu o porušování pravidel, o vedení tvrdé hry. Ale myslím si, že se spíš bavíme o druhé stránce života. O nacházení smyslu, hledání harmonie, hledání správné chvíle pro správné činy. Pokud to znamená, že výukou těchto věcí ses dostal tak vysoko, na jaké úrovni máš klienty, pak to není špatná zpráva o světě. Děkuji. Protože pokud tito lidé, kteří řídí celý svět, a toto jsou lidé, s jakými se obvykle potkáváš, jestliže oni naslouchají takovým radám, pak to s planetou Zemí není tak špatné, řekl bych. Ne, není. Naše planeta je plná úžasných lidí. Všude na světě. Jsem velmi pokorný v tom, že to, co říkám opravdu z hlouby duše, se zdá, že rezonuje po celém světě. Víš, Petře, myslím si, že to, o čem se tady bavíme, je nutnost posilovat přítomnost srdce. V našich vztazích, ve tvorbě kultury, v našich rodinách, národech, ve firmách. Lidé mají krásná srdce. Lidé svá srdce ale neukazují. Aspoň ne tak moc, jak by měli. Z mnoha důvodů. Rodiče to učí děti po celém světě. To je fascinující. V různých kulturách, různých náboženstvích, všude. Ano, učíme přítomnost v srdce. Přes jazyk našeho těla, body language, přes slova, vzájemný přístup, že je v pořádku ukázat své srdce. Ale děje se toto. Když vstoupíme do institucí a organizací, srdce začíná ustupovat. Víš, spousta práce, kterou dělám, je o tom, abych velmi úspěšné lidi opět propojil s jejich srdcem. Rozumím. A pomohlo jim, aby pro ně bylo přirozené ukázat to. Zdvořilost, soucit, nezištnost. A oni ti naslouchají. To je moc dobře. Myslím, že někteří mi naslouchají. Nevím, jestli všichni, ale myslím si, můj biznis roste opravdu hodně v posledních 7 letech, takže ano, je mnoho lidí, kteří naslouchají a k tomu jsem pokorný. Nepracuješ jenom s manažery, se soukromou sférou, ale také se členy vlád, je to tak? Ano, jasně. Takže my se teď nebavíme jen o podobě řízení světa. My se bavíme o skutečných kapitánech planety. Ano. Starají se tito lidé o planetu? Ne, nebo já ano, ale... A oni? Já myslím, že lidé se starají o planetu. Myslím, že není mnoho lidí v řídících pozicích, kteří dělají přesně to, o čem se bavíme.
Víš, dnes ráno jsem měl soukromé sezení a tam jsem říkal, že to, co máme tady, mozek, toho není nedostatek. Naopak, je tu výjimečnost, po celém světě je obrovské IQ. Ano? Spousta chytrých lidí. Když půjdeš na schůzi správní rady, sedneš si tam a budeš se jenom dívat, bude neuvěřitelné, jakou inteligenci ucítíš. Jo, tomu věřím. Vždycky je skvělé setkat se s inteligentními lidmi. Ano, potřebuješ sdílet své IQ. Ale pak se podíváš na řízení a to zaostává. To je důvod, proč dělám práci, jakou dělám. Smyslově to zaostává. Hlava je silnější než srdce. Ano. A mimochodem máme tu další element, kterému říkáme instinkty. Zajímavé je, že existuje spousta mladších ředitelů, zkušených, kteří byli vedení tak, aby, protože žijeme v analytickém světě, aby měli kritické myšlení. Klíčová rozhodnutí získáváme tak, že porovnáváme rizika a hodnotíme analýzy. Přitom mnoho generálních ředitelů po celém světě, se kterými jsem pracoval, řekne, že ta nejlepší rozhodnutí, která jsem udělal, byla vedena hlavně instinkty a citem. A toto musíme probudit také. Je to srdce a instinkt, které potřebujeme posílit. Udržet silný intelekt a pak tu bude skvělé vedení. Je zvláštním paradoxem příběhu poradce Johna Mattoneho, že kniha, kterou napsal během své první soukromé kariéry, přispěla k jeho krachu. Údajně tehdy jeho manželka osobně pohlídala, aby John všechny neprodané knihy vyhodil a začal si hledat zaměstnání. Dlužno dodat, že s touto manželkou je celý život a v krásném manželství spolu mají 4 děti. Když se ve svých 55 letech rozhodl opět začít se soukromým podnikáním jako poradce, coach, tato stejná kniha stála u jeho celosvětového úspěchu. Díky ní se mu ozval Steve Jobs. Manažerský test, který zde poprvé představil, je dnes významným analytickým nástrojem a konec konců i tato původně neúspěšná kniha, poté, co ji John poupravil, se stala bestsellerem. Sám říká, že všechno potřebuje svůj správný okamžik a dobré načasování je významný faktor úspěchu. Dalším důležitým rysem úspěchu je pak podle něj schopnost najít svůj vlastní úkol, jaký každý z nás na světě má. Už skoro 3 roky pracuji na filmu o kolapsech lidských civilizací. Zajímavé. Existuje několik pravidel, která se opakují stále znovu a znovu dokola. Spolupracuji s Českým egyptologickým ústavem a s jeho vědci. Je velice zajímavé, že v dlouhodobých časových řadách našli podobnosti, které se stále vrací. Právě teď jsme všichni v jedné docela složité části, možná dokonce v závěrečné fázi civilizace. A pokud někde je síla pokračovat, začít znovu růst, pak je v srdci. Abychom opět dokázali naplnit naše poslání, abychom znovu našli důvod, proč je tu naše civilizace, abychom měli důvod vzhlédnout nahoru, k nebi, k věcem, které nás přesahují. Ne proto, abychom padli na kolena a začali s uctíváním, to ne, ale abychom se zamysleli, proč jsem tady, proč my všichni jsme tady, co bychom měli dělat a jak bychom mohli spolupracovat. V tom je síla. Obrovská síla. Jestli něco, pak tato síla může naši civilizaci opět pozvednout k rozvoji. To je jeden z výsledků práce těchto vědců. To je fascinující. Protože tu nejde o to, kým chceme být, ale mnohem víc tu jde o to, jakým osobním lídrem se musíme stát. Jedním z rysů našeho bytí na tomto světě je nezbytnost. Byli jsme přivedeni na tento svět i s odpovědností, abychom udělali co? Abychom z něj udělali lepší místo. To je to, proč existujeme. Setkávám se s úžasnými lidmi, silnými lidmi, kteří jsou velmi zaměření na funkčnost práci. Ale když je dostaneš do jiné roviny, jak jsme se spolu bavili, tito schopní lidé, většina z nich to přijme a začne se velmi zajímat o objevování. Někdy ve velmi pozdním věku, jako třeba já, až v 55 letech. A začnou objevovat podstatu toho, kým jsou a podstatu toho, kým by měli být. A upevňují svůj odkaz, protože nakonec to je všechno, co máme. Chápeš? Jde o to, jaký svět opustíme.
Díky moc, John. Díky za tento rozhovor. Bylo to úžasné setkání, Petře. Děkuju.